mého prvního videa, nebo spíše upoutávky. A chtěl bych se vás zeptat, co byste chtěli, abych hrál. Musím to natáčet podruhé. A mám tu tyhle hry Cube World, ale ten mě moc nefunguje. Nějaký Envirobeer, nebo prostě nějaký Medvěd nebo co 2000, Half-Life 1 Source, Lego Wolfenstein, prostě Lego Wolfenstein, ale jenom demo. Pak tu mám Minecraft, nějaký Mine-Imator, tam se dělají animace, Slenderman Woods, Terraria, pak tu mám Age of Space, Airmech, Alliance of Valiant Arms, Call of Duty 2, Single Player, Counter-Strike 1.6, Counter-Strike 2D, pak tu mám Craften terminál, přes který se dávají módy, pak tu mám Forge, to je taková hra, kterou vám tak můžu ukázat pak tu mám Half-Life 1 Source, Hitman Blue Tomany demo, Lego Batman demo, Lego Digital The Singer, prostě tam se dělají animace Lego, ne animace, nevím, nějak tak. Mark of War, nevím, jak se to vyslovuje. Pak tu mám MC Titan Tekip, pak tu mám Mount Blade Warband, Mount Blade with Firesword, pak tu mám Pivota, Play Hitman 2, prostě Hitman 2 demo, Runscape, Surgeon Simulator 2013, X-Mena nebo Wolverina, ten Surgeon Simulator a MTA San Andreas, který mě nějak nefunguje. A teď mě napište do komentu, co bych měl zahrát a co bych si měl zkusit stáhnout. Můžete mi i doporučit hry, takže zatím čau.